Představ. Honza Krandiák, Bohemian Throwdown 21. Tak, veslo, 2000 metrů nastavených. Tak, já to pouštím. Není třeba na něco čekat. Za 20. Patnáct. Kurva, to bych se soustředil taky. Na těch 15 minut. Tak, 5, 4, 3, 2, 1. Tak, pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. 7. Do příštího kola klidně zpomal tempo. Máš 10 sekund, aby se srovnal. 10 sekund. Dlouhý tahy. Tak, zrychli. Tak, pomalu ubírej, začni se srovnávat. Má ještě 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Angličáky. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Výborně. Dlouhý tahy zase, jo? V klidu, srovnej se po těch angličácích. Uvolni se do těch angličácích potom, jo? Další kolo. Prostě se do toho uvolni. Tak, zrychli. Rychlej 10 vteřin. Tak, zpomaluj pomalu. Máš 10 vteřinek. Tak, 5, 4, 3, 2, 1. Raz. 2. 3. 4. 5, 6 a 7. Mnohem lepší. Tak, dlouhý tahy, už tahy. Výborně. Zákni druhou. Dlouhý tahy. Jo, sklidni z tempo. Sklidni. Tak, přidej. Rychlejší. Tak, a zvolni, jo, 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Angličáky. Raz, dva, soustředit se na ty nohy. 3, 4, 5, 6, 7. Výborně, to bylo hezký. Dlouhý tahy, ber to už, nečekej na tu nohu. Dlouhý tahy, srovnej se. Dlouhý tahy, tak. Tak, zrychli. Tak, pomalu zvolni, máš 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Angličáky. Tak. Raz. 2. 3. To je ono, pěkný. 4. Super. 5. 6. A poslední. Tak, zase se srovnej, 10 vteřin, dlouhý tahy.
Tak, dlouhý tahy, srovnej se. Já ti řeknu. Tak, zkus rychle zase. Výborně. To je ono. Tak, začni se srovnávat zase. Pomalejší tempo, 10 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Angličáky. Raz. 2, 3, 4, 5, 6 a poslední. Ano, zase dlouhý tahy, pořád to samý jedeme, pořád to samý, máš krásný čas, dlouhý tahy. Hezky cédě, tohle udrž, jdeš krásně. Tak, dlouhý tahy, jo? Dlouhý tahy a rychle, zrychli. Tak, zpomal, srovnej se, 10 vteřinek. 5, 4, 3, 2, 1. Pojď, pojď, nečekej, dolů. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, poslední. Ano, zase dlouhý tahy, to samý, pořád stejný systém. Dlouhý tahy, srovnej se, vydechej. Tak, zrychli mi. Tak, začni zpomalovat, zase se srovnávej. 5, 4, 3, 2, 1, angličáky. Udrž to tempo, jo? Snaž se udržet tempo, jedeš krásně. 2, 3, pozor na ty nohy, 4, 5, 6, poslední, výborně. To stejný, dlouhý tahy, už tahej, tahej, to je ono, výborně. Dlouhý tahy. Nádhera. Tak, zrychli. A zpomal, začni se srovnávat. 5, 4, 3, 2, 1. Pojď, angličáky. Raz. Nohy, nohy. 2, 3, 4, 5, 6 a poslední. Krásně jdeš, pořád jedeme to samý, jo? Dlouhý tahy, vydejchej se. Tak, zrychli. Výborně. Tak, zpomal si. Srovnej se, srovnej hlavu. 5, 4, 3, 2, 1. Angličáky. Raz. 2, 3, 4, 5, lepší nohy, pojď. A poslední. To je ono,
Tak, a zase, dlouhý tahy, pojď, už budeš mít poslední metry, 400 pade, to už je zadarmo, jo, dlouhý tahy, já ti řeknu, až zrychlíš, nepal to, dlouhý tahy, pořád se srovnáváš, stejný systém. Teď začneš zrychlovat. Tak, zpomal si, zase se srovnej. 5, 4, 3, 2, 1. Tak, pojď. Raz. Nohy. 2, 3, 4, 5, 6. Poslední. Tak, dlouhý tahy, jo? Dlouhý tahy, pojď. Dlouhý tahy. Tak, zrychli mi. Tak, zpomal, srovnej se. Ještě dlouhý tahy. Tak, 3, 2, 1, angličáky. Pojď, máš tam 159 metrů, to můžeš dát na jeden zátah. Zbav se toho, ale musíš to potom narvat, jo? 3, pojď, 4, 5, 6, 7, máš tam 150, dělej, zaber, teď tam musíš nechat všechno, dělej, dá se to stihnout 30 vteřin, dělej, tady, to se dá stihnout, dělej, nechceš dělat angličáky, máš ještě 20 vteřin necelej, dělej, přidej, 50 metrů, to stíháš, dělej, zaber ještě, dělej, 10 vteřin, dělej. Čas. Super. Tak, 5 minut a znova, jo? Jo, a líp, jo, prosím tě.